Pavel píše Timoteovi, aby usiloval o to stát se tím, kdo správně rozděluje slovo pravdy. To je někdo, kdo písmu rozumí a ví, jak ho správně vykládat. A přesně to je cílem druhého ročníku základu víry. Jistě, chceme mít přehled, ale chceme také písmu správně rozumět. Základy křesťanské víry 2 staví na znalostech, které se student naučil v prvním ročníku. Délka tohoto studia je 10 měsíců, během kterých student absolvuje 10 intenzivních víkendů vždy jednou měsíčně od pátečního večera do soboty odpoledne. Tento program je složen ze 3 předmětů. Prvním je hermeneutika, druhým systematická teologie a třetím apologetika a evangelizace. Proto, aby student mohl na Českém biblickém institutu například absolvovat biblické poradenství nebo výklad a kázání písma, musí nejprve absolvovat právě tento dvouletý program Základy křesťanské víry 1 a 2. Poté, co studenti v prvním ročníku projdou obsah celé Bible, je na místě, aby se zamysleli, jak správně písmo vykládat. Proto jsme do druhého ročníku základu víry zahrnuli předmět Úvod do hermeneutiky. Hermeneutika je věda, která se zabývá tím, jak správně vykládat texty, v našem případě samozřejmě písmo. Na začátku semestru se studenty projdeme základní teologické předpoklady, s kterými přistupujeme k písmu. Ve zbytku semestru již procházíme konkrétní interpretační postup, který si mají studenti možnost osvojit skrze různá cvičení, eseje či projekt, ve kterým sami interpretují pasáž písma. Naším cílem je, aby studenti přistupovali k výkladu písma s větší jistotou, tak aby je dokázali aplikovat do svého života a tak, aby jej dokázali využít i v dalších studijních disciplínách, jako je například systematická teologie. V minulosti byla systematická teologie považována za královnu věd. Je to opravdu nádherný předmět, který kombinuje biblický výklad, historický vývoj věrouky, filozofické otázky za účelem systematizování křesťanského učení přímo na základu Bible. Tím to ale nekončí. Tou finální fází je zodpovědná aplikace v životě křesťana. A proto společně se studenty během školního roku probíráme 10 okruhů systematické teologie, jako je například nauka o Bohu, o písmu, o Kristu, o spasení, o andělech, o církvi a další. Věříme totiž, že bez zdravé teologie nemůže být zdravý křesťan a nemůže tudíž být ani zdravá církev, protože, jak kdysi prohlásil A.W. Tozer, to, co nám přijde na mysl, když přemýšlíme o Bohu, je o nás ta nejdůležitější věc. Hodiny apologetiky jsou pro studenty velmi důležité a povzbudivé. Znám to ze své vlastní zkušenosti. Spojují totiž teoretickou část a také tu praktickou. Studenti se upevňují ve věrohodnosti biblického křesťanství, aby byli schopni obhájit svou víru a hlavně být evangelisty v osobním životě. Také se učí, jak se biblicky vypořádat s jinými světonázory a náboženstvími. Učí se, jak zodpovídat těžké otázky, jako například, proč na světě existuje zlo, nebo zda můžeme vůbec důvěřovat Bibli. Vyučování na základech víry 2 je pro mě neuvěřitelně pokořující, protože si uvědomuji, že biblické pravdy vůbec nejsou povrchní, ale naopak velice hluboké. A proto oceňuji, že všichni vyučující jsou zbožní muži, kteří opravdu Boha znají, mají s ním vztah a tyto biblické pravdy nám předkládají zodpovědně. Když se přihlásíte ke studiu tohoto programu, tak se naučíte správné principy výkladu Bible. Upevníte se ve znalosti teologie a ukotvíte se v mnoha směrech ve vašem křesťanském životě. Celkově si prohloubíte znalost křesťanského pohledu na svět a budete schopnější v obraně vaší víry, evangelizaci blízkých a hlavně porostete ve vašem zaujetí a ve vašem vztahu s Kristem. To je náš cíl a naše touha.